Dobrý večer. Vítám vás u premiérového dílu pořadu Jak dopadly kauzy Jaromíra Soukupa, které budou trochu jiné než obvykle. Nebudeme se totiž věnovat pouze jedné kauze, ale rozebereme si jeden velký problém, který trápí celou Českou republiku, a to korupci. A k tomu jsem si dnes do studia také pozval jednoho speciálního hosta, který toho o korupci ví opravdu hodně a o kterém bylo v poslední době docela dost slyšet. Davida Ondráčku, šéfa nadačního fondu Transparency International. Já vím. Možná vám to, co nyní řeknu, bude znít divně, ale David Ondráčka je na seznamu oblíbenosti u politiků na tom zhruba stejně jako já. Tedy možná by se v našem případě nemělo mluvit o oblíbenosti, ale rovnou o nenávisti, nebo v lepším případě jaksi, no, nevoli. Ať totiž děláte, co děláte, tak situace je stále stejná. V této republice se prostě neuvěřitelně krade. A na tom se nezměnilo od roku 2011, kdy zcela... No, spontánně vzniklo v kanceláři Andreje Babiše hnutí ANO 2011 vůbec nic. Pokud vás to nyní překvapilo, tak nemusí. Andrej Babiš nás totiž opravdu již 7 let přesvědčuje o tom, že se tu hrozně krade a že on s tím zamete. A je to opravdu již neuvěřitelných 7 let, co si poprvé vyhrnul na billboardech rukávy s tím, že jde jako na to. Jestli s tím zametl, si odpovězte sami. Já osobně mám tedy trochu pochyby. Hodně se mluví a málo se dělá. Jednoduše řečeno. Někdy je snaha o vládnutí, tedy o vládnutí po stylu Andreje Babiše, i trochu směšná. Třeba jmenování a pak odstupování ministryně spravedlnosti za opsanou diplomku. No. Někdy mi připadají snahy ale znevěrohodnit Andreje Babiše jen kvůli jeho podnikání a snaha vyvolat dojem, že politika je pro něj jen divizí Agrofertu, trochu přes čáru. To zase, abych byl spravedlivý. A já musím říci, že mě to již štve. Tedy štve mě, že se o korupci jen žvaní a žvaní. Politici vám nejdříve slíbí, že všechno napraví, když je teda zvolíte, tak to bude líp a bude líp a tak vůbec. Jenomže keci v kleci. Jen co se dostanou k lizu, tak začnou všichni myslet na sebe. A na ty, kteří je zvolili, se prostě zvysoka vykašlou. Podle mého názoru dostanou společně s poslaneckým mandátem do ruky hrábě. A už jste viděli nějaké hrábě, které by hrabali od sebe? Oni vždycky hrabou jako k sobě. Absolutně nevidím žádný smysl v těch jejich populistických krocích, jakým je třeba zlevňování jízdného na dráze. Nebylo by možná lepší přidat řidičům? Nebo už konečně tedy systémově vyřešit dopravu, aby třeba D1, zdá se z pohledu evropského, že to není tak dlouhý úsek, aby ta D1 fungovala jako opravdová dálnice a nejen výsměch občanům. Není ostuda, že ani skoro 30 let po revoluci nemáme dálniční spojení s Rakouskem? Že tu není ani kilometr vysokorychlostní železnice? Nebylo by lepší spíše něco udělat s lékaři, kteří po studiích prostě stále častěji zdrhají do zahraničí, protože tu prostě nevidí perspektivu? A hlavně, není na čase už bouchnout do stolu a udělat něco s českými soudy a policií, které nejsou schopné potrestat třeba Bakalu, nebo dosáhnout spravedlnosti v kauze H-systému? Nebylo by tohle všechno, co jsem tady na první dobrou vyjmenoval, lepší? Ale já vám slibuji, že to tak fakt nenechám. No, aspoň se o to budu snažit. Pravidelní diváci mých pořadů moc dobře ví, že jsem sportoval. A můžete si o sportu, tedy v mém případě o boxu, myslet, co chcete. Ale jedna věc je na něm dobrá. Musíte hrát fair. A nakonec se v ringu vždy hraje na jedinou věc. Buď to umíte, nebo dostanete pořádně na kokos. A já chci, aby to samé platilo i v životě. A tak prostě budu tlačit na to, aby pro všechny platila konečně už jedna spravedlnost. Aby to nebyla parta lidí, kteří si to umí zařídit. A pak my ostatní, kteří na ně musíme pracovat. Protože tak to tady teď je. A Andrej Babiš na tom zatím nezměnil vůbec nic. Když si dáte do Google jednoduché spojení korupce a Česko, tak vám vyjede neuvěřitelné množství odkazů. Mě ale i v kontextu našeho dnešního hosta zaujal všeobecně uznávaný index korupce, který dělá právě Transparency International. Ten má zkratku CPI. A mimo jiné se na něj s chutí odvolává i Rada vlády pro koordinaci boje s korupcí. A to i přesto, že šéf vlády dostává osypky pokaždé, když jinak slyší jméno Transparency International. Tak,
Tady vidíte mapu korupce podle téhle neziskovky. Z ní je celkem jasně vidět, že na špičce rozhodně nejsme. Jinými slovy, Česká republika se v tomto přehledu umístila s jistotou sobě vlastní ve druhé polovině žebříčku. Před námi je Polsko, všechny tři pobaltské státy, Litva, Lotyšsko, Estonsko. Před námi je i Slovinsko. Zkrátka jediné, na co můžeme být pyšní, je, že se nám s odřenýma ušima podařilo předstihnout Slováky, Řeky, Italy a Španěly. Ale nemyslím si, že zrovna toto jsou země, kterými bychom se chtěli nějak silně inspirovat. Ještě jednou vítám Davida Ondráčku, šéfa Transparency International. Dobrý den, pane Ondráčku. Dobrý večer, omlouvám se. Dobrý večer. Slyšel jste ten úvod můj? No slyšel, seděl jste tady ve studiu. Co mu říkáte? Slyšel a jakoby já bych dokázal, jak si tady, abychom oba dokázali tady těch kauz vyjmenovat celou řadu. A myslím si, že se ukazuje, že bohužel ten problém korupce v Česku stále je, že se nemění a že se ho nedaří nějak zásadně omezovat. Oni jsou na jedné straně ty žebříčky, kde se to trošičku zlepšuje, takže bychom mohli být jako optimističtí, protože to naše postavení se o trošičku drobonce v průběhu let zlepšuje. Ale lidé, korupci, v tom nejširším slova smyslu, to znamená získávání výhod na úkor ostatních, nepoctivost v různých soutěžích a tak dále, uvádí jako jeden z hlavních problémů, který vidí, celospolečenských problémů, který vidí při fungování naší země. A upřímně, pro mě je vnímání těch lidí možná důležitější než ty žebříčky. A tam se prostě neděje nic. Proč? Ty žebříčky to vlastně odráží. To znamená, ono i platí to, že jak to lidi vnímají, podle toho se chovají. Prostě pokud si člověk bude myslet, že se jeho daně rozkrádají nebo používají neefektivně, tak jeho chuť platit je nebo nepodvádět prostě klesá. Pokud si bude myslet, že nemá smysl se zapojit do veřejného dění, protože na to nikdo nedbá, tak to prostě dělat nebude. Takže ono to má svůj vztah, že sice to nejsou tvrdá data ve smyslu počtu odsouzených a podobně, je to vnímání korupce, ale vlastně to odráží tu realitu poměrně dobře. A proč se to neděje? No já si myslím, že my vidíme tady permanentně posledních 15 let to, že politici bojují proti korupci jenom přes pusu. V každých volbách je to velké téma, ale reálně potom se bojí vlastně říznout do té administrativy, říznout do justice tak, aby ty věci skutečně se změnily zásadně. No jo, víte, lidé volili Andreje Babiše v roce 2013, to protikorupční hnutí ANO, s tím, že Andrej Babiš je dostatečně bohatý na to, aby už prostě tyhle různé manipulace, jak jsme byli svědky, ti různí lobbysté na úřadu vlády s tehdejší ředitelkou úřadu vlády paní Naděvou, co ty hrůzostrašné historky o tunách zlata, co se tam dělo a tak dále. A lidé prostě dospěli k názoru, že když se přestane krát, tak bude dobře, že tam je nekonečné množství peněz, které utíkají z jejich daní. Zatímco, jestli mají platit daně, jestli jsou povinni platit daně, těch se nikdo neptá. Co se s nimi dál děje, mají minimální možnost ovlivnit. No, ale ono se ukazuje, že ve vnímání lidí se toho mnoho nezměnilo. A já mám pořád tu otázku, proč. Je to jenom kvůli těm politikům? Protože když se zeptám politiků, tak oni řeknou, no, korupce se zmenšuje, nejsou velké kauzy. A když se podívá na výzkumy, lidé si to nemyslí. Ten rozpor tady je. Já to čtu tak, že těch posledních 15 let tady byla jakási kartelizace té politiky. Několik stran to řídilo podle mě od 10 k 5. Vedlo to k tomu, že ty politické strany si rozdělovaly trafiky, snažili se rozdělovat, parcelovat si tu zemi a samozřejmě tolerovali různé nasáté lobbysty, kteří v tomto směru ty peníze efektivně odkláněli někam jinam. A ta důvěra samozřejmě šla do háje. To bylo jednoznačné a bylo to zralé na to vlastně ten politický a stranický systém změnit. A přišel někdo nový. Přišel Babiš, přišel Okamura, přišli Piráti, kteří vlastně okysličili tu politiku. A samozřejmě mnozí si říkají, že to je cesta možná i horšímu, to záleží na té interpretaci, ale ta situace se změnila. A
Teď je otázka, jestli po dalších letech, které, kdy hlavně Andrej Babiš je vlastně ve vládě a dneska tu vládu vede, tak jestli dokáže naplnit sliby, s kterými do toho šel, protože ta obava z té koncentrace moci je taky na místě a myslím si, že se dneska projevuje. No uvidíme, zatím se mu to moc nedaří, protože lidé korupci stále uvádí jako jeden z hlavních problémů a jeho popularita klesla pod 50%, což se zdá být oproti těm 70% nebo 80% v roce 2013 poměrně výrazný sešup. A já se obávám, že korupce a vnímání korupce, nepravosti, nakládání veřejnými prostředky, je ten hlavní důvod. Já to taky beru tak. On už se taky dneska nemůže vymlouvat na to, že za to můžou ti před ním, protože je dneska ve vládě. Je to sedm let, dneska je premiér, měl vládu vlastně sám, bez koaličních partnerů, dneska teda je to koalice, ale všechny další průšvihy už půjdou na jeho triko a on je buď dokáže řešit, nebo nedokáže, ale prostě bude to mávat s jeho popularitou nebo s těmi budoucími volebními výsledky. Myslím si, že navíc, jako to je moje interpretace, že už dosáhli jistého vrcholu a že to asi tak to bude. Ale já nechci být jako jednostranný. Já si myslím, že podstatné je, aby ten politický souboj vlastně generoval nějaké nové alternativy, které se budou snažit řešit reálné problémy téhle země. A ty dneska jsou velmi často tou korupcí podmiňovány. Proto se neřeší doprava, školství, zdravotnictví, protože ty zájmové skupiny těm to vyhovuje. No, k vlivu oligarchů a těch stále mocnějších finančních skupin, to se ještě dostaneme v druhé části našeho pořadu. Ale jedna obecná otázka. Vstup podnikatelů do politiky. To je téma na kandidáta, zejména za hnutí ANO 2011, se jich tam objevuje celá řada v politice. Teď do pražského magistrátu kandiduje další miliardář za hnutí ANO, pan Stuchlík. Ono mně to přijde také trochu nespravedlivé vůči těm podnikatelům. Ty tradiční politici, kteří jaksi nepodnikali, kteří mají ten svůj životopis většinou složený pouze ze svých funkcí, v lepším případě od obecního zastupitelstva směrem k parlamentu a dále, v horším případě rovnou v parlamentu, říkají, že ti podnikatelé tam jdou jenom pro peníze, že podnikatel prostě nesmí být v politice, že každý podnikatel v politice znamená, že chce pro sebe jaksi nahrabat těmi hráběmi daleko víc peněz, protože u peněz neexistuje pocit sytosti. Podnikatelé zase říkají, že oni mají manažerské zkušenosti a že ty řeči ve volbách, že to postavíme, že to zařídíme, všechno to, co čteme na těch billboardech, jako jediní dokážou zařídit, protože už s tím nějakou zkušenost máte. No, tak, to je ten základní rozpor. Jaký je váš názor? Vstup podnikatelů do politiky. Je to složitá otázka. Samozřejmě podnikatel do politiky může jít a možná je to v mnoha případech dobře, když do toho jde. Musí si ale jako zároveň vyjasnit své majetkové struktury tak, aby ten střed zájmu pořád mu nebyl předhazován. To znamená, já si myslím, že v té chvíli on si musí vlastně vybrat, dobrá, já to dokážu se své firmy budou minulé třeba odříznout a teď prostě působím v politice ve veřejném zájmu. To je problém, který my tady řešíme na mnoha příkladech, že to někdo neudělá nebo to udělá polovičatě a pak to vlastně otravuje tu krev a neustále se to vrací. Ale do politiky jít můžou. Moje zkušenost je, že velmi často hodně mají jakousi deziluzi z toho, co poznají v té veřejné správě. To znamená, zjistí najednou, že to opravdu nefunguje jako ve firmě, že můžou něco nařídit a ono se to hned stane. Je to těžší o něco ovlivnit, že řídí to ministerstvo, není taková legrace. Není to fakt legrace. Úředníci už zažili spoustu ministrů a zůstávají a z nějakého dalšího se s prominutím nezblázní, no jo no. A je to tak. A takže tím pádem jako nemůžou nikoho automaticky odejít, když se jim nelíbí a tohle tam funguje. Takže velmi často jsou z toho hodně frustrovaní, někteří to nerozdýchají a odchází, někteří to zkoušet chtějí. Na druhou stranu prostě podnikatel stejně jako kdokoliv jiný do té politiky jako vstupovat může a jenom podle mě si musí vyřešit svůj vlastní střed zájmu. Tak pojďme dál, já uvedu další téma. Ano, jen s malou mírou nadsázky se dá říci, že v každém měření vypadají výsledky okolo korupce jinak. Třeba naše agentura Media Research pro mě připravuje každý půl roku barometr nálad veřejnosti. A v něm se mimo jiné pokaždé ptají, co považujete za největší společenský problém. A víte co? Pokaždé to vyjde stejně. Korupce je vždy jeden z největších problémů. A to není proto, že bychom se chtěli vymlouvat. To prostě vidíme všichni a všude.
proč se teď před volbami staví najednou jako o život? Proč najednou prochází smlouvy, které by jindy zastupitelstvem nikdy neprošly? Nebo by okolo toho byl několika měsíční prostě bugr? Jak chcete třeba tady v Praze na magistrátu někomu věřit, když si tu před prázdninami rozjeli hru, ve které měla investiční skupina Penta Marka Dospy vykupovat pro město pozemky potřebné pro výstavu metra na trase D a za odměnu si pak na nich mohla postavit bytové domy? Shodou okolností těsně před volbami a shodou okolností těsně před prázdninami? A nemyslete si, že je to problém jen nějaké pražské bubliny. Teď nedávno jsem slyšel, jak o tom vyprávěla vtip paní prodavačka v Mariánských Lázních. Prý, jedeš domů Ačkem, Bčkem, Cčkem nebo Pentou? No, a na tohle se budu ptát pana Ondráčky. Pane Ondráčko, v tom svém vstupu jsem zmínil korupci na té jaksi místní, no Praha není tak místní, ale na té místní úrovni, na kterou možná je vidět méně než na té celostátní, protože upřímně, televizní obrazovky a první stránky novin plní ti ministři a předseda vlády a ty vládní problémy a zahraniční cesty celkem pravidelně, ale na té místní úrovni ne tak moc často. Je ta korupce větší na té celostátní úrovni a korupce v tom nejširším slova smyslu, to znamená ovlivňování, nakládání s veřejnými prostředky, nebo na té místní, včetně teda třeba Prahy? No. Není to úplně lehká otázka. Jako já si myslím, že ten větší problém je na té národní úrovni, protože se jedná o větší peníze, větší rozhodování, ale ta místní úroveň je rozmanitá. Máte tady malé vesnice, máte tady velká města, kde už se dělá reálně politika, kde vidíte ty vazby, kde se obchoduje, kde se dávají trafiky, kde se řídí městské firmy. A já teda u těch malých vesnic, ta moje zkušenost je, že tam většinou jsou srdcaři, starostové, kteří se to snaží dělat maximálně dobře, pracují pro tu obec. Ale na té úrovni okresních a krajských měst výš si myslím, že těch problémů je celá řada. Z naší zkušenosti třeba Transparence, my třeba skoro 3/4 těch kauz máme z této úrovně, kdy se nás lidi obrací a chtějí právní pomoc nebo jinou. A prostě problém je v tom, že ti lidi často vstupují do těch zastupitelstev, aniž by jako tušili, co je tam čeká. Oni jdou do těch voleb, že budou kandidovat. No právě, ale vemte si, zase jsme znova na ty malé chudé, když to řeknu, si stát troufne. Jak říkal jeden ministr financí Spojených států, kdysi peníze je potřeba brát tam, kde jsou, těm chudým. Mají jich sice málo, ale za to jich je hodně. Stát si obvykle vyskočí na ty, kteří se můžou obtížně bránit, včetně zastupitelstev malých obcí, starostů. Každý den v novinách slyšíme, kolik je trestních stíhání za to, že si opomněli něco zveřejnit a podobně, i když je zcela zřejmé, že se tím nikdo neobohatil. A pak vidíme prostě tu Prahu a ten tým právníků, který vymyslí konstrukce, o které jsem mluvil, třeba té firmy Penta okolo pražského metra a tak. A lidé mají logicky pocit takové nespravedlnosti, že kdo nemá na tým právníků, no tak si na něj stát vyskočí, kdo na něj má, no tak projde. A já jsem tady dával příklad té firmy Penta. Mně to přišlo úplně kosmické. Já to jenom zrekapituluji. Město, hlavní město Praha, chce vytvořit společný podnik se soukromou skupinou Penta. Já jsem se nikdy nedopátral, že by na svého partnera vypisoval výběrové řízení. To znamená, někdo v kanceláři si to domluvil nějak s někým. Město do toho vloží své pozemky plus peníze, myslím, že přes 300 milionů korun, a v té firmě bude mít minoritu. A oficiálně nám pánové, myslím, jeden byl ekonomický ředitel v bílé košili, slovensky hovořící, vysvětloval, že je to proto, aby obešli zákon o zadávání veřejných zakázek a pravidla pro výkup pozemku, protože když to město bude mít v té firmě minoritu, tak to nebude muset dodržovat. A jako odměnu si teda budou stavět na pozemcích původně města bytové domy a při dnešních cenách bytů si dovedete představit, jaký to je kšeft. Já si netroufnu říci, že tady šlo o desítky miliard. A to se upřímně řečeno s nějakými ovlivňování zakázek, o kterých jsme slyšeli před 5 lety, nedá vůbec rovnat. Co? To je prostě jiná planeta z mého pohledu. Mně to přišlo neuvěřitelné. Konkrétně tenhle případ. Tenhle případ, tím jsme se zabývali, já jsem výrazně proti, protože to, jak to naplánovali kolem metra D, je podle mě absurdní. Ten
Podstata je, že Praha chce stavět novou linii metra a teď řeší, jak vykoupit pozemky. Nedaří se jí to a tak vymyslela tuto konstrukci, že pozve developera, aby jí to zařídil. Ale pozvali developera, kterého nesoutěžili. Ano, chápu, já jsem původem právník, to znamená, chápu, že tím se krásně ty předpisy obejdou, ale přeci nakládám s veřejnými prostředky. No a podstata je hlavně v tom, že vlastně nakonec ta Praha by měla menšinu, vlastně by nerozhodovala o tom, co se tam bude dít. Bylo by to velmi neprůhledné v tom směru, že by se zakládaly další dceřiné společnosti tady tohoto společného podniku. Kde už by ta Penta měla, jaksi vzhledem k tomu mateřské společnosti by měla většinu, no tak tam by si pak dělala, co chtěla. No. A prostě obchod, který vlastně je skoro garantovaný, protože až to metro bude stát, tak ty pozemky logicky budou zhodnoceny a budeme se bavit o desítkách miliard korun ve hře, tak ta Praha prostě v tomto směru to vymyslela velmi nešťastně. Já doufám, že se to nestane. Teď je to zastaveno a zdá se, že to není jasné, že bude pokračovat. Vzhledem k té majetkové struktuře by novináři neměli právo získat žádnou informaci, protože by se na to prostě nevztahoval zákon o svobodném přístupu k informacím. No. To jsou vlastně, když oni vytvoří nějaké společné podniky, dceřiné firmy, tak najednou začnou tvrdit, my už jsme čistě firma, která nemusí poskytovat informace, která nemusí jít podle zákona o veřejných zakázkách. No. A tak to, víte, tak to ale bude. Tahle konstrukce, tvorba dceřiných společností nebo společností s majetkovou účastí města není úplně pražská specialita. Zdá se, že se to trošku rozmohlo. Jak bylo ve filmu Pelíšky, máme tady takový nešvar. Zdá se jeden, že z hlavních nešvarů je vytváření společných podniků veřejné správy, konkrétně měst a soukromých společností. Protože třeba v České Lípě se stalo plus minus to samé. Tam dokonce město pro autobusového dopravce, který by obsluhoval město a přilehlé oblasti, chtělo vytvořit společnost s firmou Busline, kde by drželo pouze 20%. A pak už by to nemuselo soutěžit. Pak už by ta firma prostě obsluhovala Českou Lípu asi až do nekonečna. No prostě proto, že město v tom má podíl, tak už to nemusí soutěžit. A takovýchto chytrolínů se zdá bude čím dál tím víc. Mimo jiné s tou firmou Busline byl zase spojen jeden z kontroverzních podnikatelů. To jenom na okraj. Ten případ se České Lípy je vlastně docela typický. To znamená, mnohé firmy, které chtějí mít jakýsi místní monopol, ať je to autobusy, odvoz odpadků, vodárenství, teplárenství, tak se snaží nabídnout tomu městu společný podnik, protože ví, že potom už se z toho skoro nedá vycouvat, že to už to vlastně na věky, potom se musí zadávat další zakázky tomu společnému podniku a ten obchod vlastně trvá. A je to legální? Je to legální, je to vlastně elegantní v rukavičkách s bílými límečky. Na první pohled to dokonce vypadá i výhodně, ale když se potom podíváte do těch detailů, tak to město nakonec tahá za kratší konec provazu. Zpátky ke korupci v Česku. Já jsem říkal, že pro mě agentura Media Research připravuje každých půl roku velkou sondu o tom, co se děje v Česku. A z letošního měření, musím říci, mě zaujaly dvě věci. Za prvé, je to neuvěřitelné číslo, téměř 70% české populace, kterou trápí korupce. A tady mi dovolte znovu připomenout, že po 7 letech boje Andreje Babiše proti korupci a jeho 5 letům ve vládě jsme se vůbec nikam neposunuli. Tedy posunuli, ale k horšímu. Zmiňovaný podíl je totiž výrazně vyšší, než byl loni v létě. Loni v létě to bylo 59% a dokonce i vyšší, než byl v únoru 2018, to bylo 56%. A protože jsem pečlivý, tak jsem se díval i na jiné výzkumy. A tady jsou data. Podle průzkumu agentury STEM vnímá většina Čechů, podle nich 87%, korupci jako jeden z nejvážnějších problémů. To samé vychází i z dat Centra pro výzkum veřejného mínění, kde uvedlo 91% Čechů, že korupce je naléhavý problém. To tedy úplně nevypadá, že by se Andreji Babišovi podařilo tedy něco zásadně změnit. Pane Ondráčko, pojďme k tomuhle tomu tématu. Pojďme trochu ke konkrétnostem. Podle mého názoru, a když se budu snažit vysvětlit, lidé jsou velmi výrazně ovlivněni samozřejmě mediálními zprávami. A pokud slyší tyhle hrůzostrašnosti o případech firmy Penta a hlavního města Prahy, nebo tedy dopravního podniku, té firmy Busline České Lípě a celé řady dalších, no tak je to samozřejmě ovlivňuje. Ale to jsou trochu ty, jaksi
komunální, ty regionální věci. Na té národní úrovni se řeší dostavba jedné elektrárny za desítky nebo stovky miliard, přičemž lidé samozřejmě vůbec netuší, jestli to potřebujeme, kdo to bude dělat a tak dále. A pokud mají v sobě nějaké vnímání, že ty věci se u nás nedělají správně, no tak se toho obávají a mají k tomu odpor. Můžeme si uvést celou řadu případů. Ale na té národní úrovni nemáte pocit podobný jako u těch lokálních věcí až na to, že ti podnikatelé jsou ty velkopodnikatelé, že jsou to ty oligarchové, kteří si umí věci zařídit na ministerstvech a ne na radnici? Tak ti velcí hráči, oligarchové, miliardáři, tady samozřejmě se postupně vyrobili za těch 20 let a ti si hlídají své zájmy extrémně efektivně. Vždycky to bylo tak, že měli své lobbysty, kupovali si politiky, snažili se prosazovat a zajišťovat svůj vlastní biznis, který zajímal od energetiky po dopravu a od hazardu po cokoliv jiného. Ale dneska to je trošku tak, že tím vstupem Andreje Babiše, jednoho z nich přímo do politiky, se podle mě to prostředí hodně zavrnilo, takže dneska vidíte další série kupování médií, to je velmi, velmi silný trend, ano, který probíhá. Druhá série je, že vlastně začínají tady snažit podporovat i jiné politické strany tak, aby vlastně vyvažovali myslíte tu moc. Jako když to Andreji Babišovi prošlo, tak my to zkusíme taky akorát trochu jinak a nebude na nás vidět? Já to trochu tak cítím. Není to dneska úplně otevřeně, není to tak, že by některý z těch velkých hráčů do té politiky chtěl vstoupit taky a potom bychom měli souboj dvou oligarchů přímo v tom přímém přenosu, ale samozřejmě tady toto řeší. No a třetí rovina je, že někteří samozřejmě se potom snaží vlastně z té České republiky odcházet, jo? Takže jako ty své aktivity přenáší ven, což by zdánlivě nevadilo, ale děje se to taky. Takový další pohled. Hovoříme o výdajích státu, to znamená vysosávání potenciálu nebo přímo peněz ze státu. Nakousli jsme takovéto obhospodařování věcí, jako je přirozený monopol státu, ať už je to mýto, energetika a tak dále. Ale trochu jsme zapomněli na příjmy státu. Běžných občanů se u zaměstnavatele nikdo neptá, jestli může nebo nemůže strhnout daň. Prostě mu ji strhne a odvede. S tím se nemůže nic dělat. A pokud se podívám právě na ty velké podnikatele, tak je zvláštní, že mají tak dojemný starost o český stát, že by mu pomáhali s různými těmi projekty, o kterých jsme mluvili, ať už je to Metro D, nebo Česká Lípa, nebo další IT projekty, že to s tím státem myslí dobře, protože mají geniální řešení, které nakonec bude hrozně smart, chytré. No, ale když se na ně podívám, na ten první žebříček těch velkých podniků, tak většina z nich je registrovaná v Holandsku, v různých daňových rájích. A tak, to znamená, že s tím českým státem to asi nemyslí úplně tak bezvadně, jak se tváří, když jde o státní peníze. Protože daně, které platí, unikají někam do zahraničí. Mýlím se? Ne, bohužel ne. Víte, jaká je definice bohatého člověka dneska? Že si vybere, jestli platit daně bude nebo ne. Všichni ostatní ten výběr nemají a platí automaticky. Ten svět dneska je samozřejmě otevřený, globalizovaný. Znamená to i globalizaci, ale kriminality a globalizaci třeba daňové kriminality. To znamená, můžete přesouvat všude po světě a snažit se optimalizovat ty daně daleko za tím, co je vlastně etické a přijatelné. Nedělají to samozřejmě, to není zdaleka jenom český problém, děje se to všude na světě, ale u nás, zejména ti podnikatelé a ti velcí hráči, kteří tvrdí, já tady chci lepší školství, cesty, zdravotnictví, chci tady, abyste mi generovali, tak ti by se na to podílet měli a neměli by nám mávat z daňových rájů, anebo i z Holandska, protože prostě to je taky součást té odpovědnosti. O tom mluvím, my se tomu chceme věnovat, protože právě ti, kteří chtějí jaksi se vzletnými slovy zlepšovat zdravotnictví, školství a tak dále, tak pak když dopátráte, kde odvádí daně, tak to tady Česká republika úplně není, ale za to zdravotnictví a školství a podobné věci bychom tady platit měli. No, zase pojďme dál k dalšímu tématu.
Já v tomto směru musím říci, že jsme do našeho dotazníku dodali jeden zcela nový úhel pohledu. A abych nebyl napadán jako obvykle, že je to můj výmysl, tak tady vidí všichni inspiraci. Je z německého prestižního magazínu Der Spiegel. Tam si totiž všimli, že roste naštvání lidí na miliardáře, na německé miliardáře, kteří se k majetku nedostali tak úplně čistou cestou. Takže jsem svým kolegům zavelel, prověřte mi to. A víte co? Bylo to tam. Takže vám všem tady poprvé ukazuji věc, která mi potvrdila, že má intuice je správná. Hodně kamarádů a známých mě totiž varovalo a říkalo mi, nezačínej s těmi kauzami, nepouštěj se do těch miliardářů, bude s tím problém, kdo ví, co ti udělají, drž radši hubu a krok, vždyť víš. Jenomže se ukázalo to samé, co vždy. Když mi někdo něco takového řekne, tak mě to spíš nakopne, než odradí. Takže jsem to odpálil. Proto jste mohli v mých kauzách vidět příběh těch solárních baronů, kteří dodnes pumpují ročně z veřejných rozpočtů desítky miliard korun. Ano, ony desítky miliard, které pak chybí ve školství, na důchodovém účtu nebo ve zdravotnictví. Proto jsem ve svých kauzách otevřel příběhy, které se děly za starého vedení ČEZu, kde se zase mezi prsty a úplným kouzlem ztratili desítky miliard korun. Dost už ale bylo vzpomínání na to, co vše jsem říkal dříve. Takhle bychom tady totiž mohli být až do rána. Pojďme raději k slibovaným datům. Tady mám dva údaje z výzkumu. Takže za prvé. Téměř 3/4 populace říkají, že je potřeba potrestat lidi, kteří se obohatili na úkor společnosti, na úkor nás všech. A nyní pozor, skoro stejný počet lidí, téměř 70% české populace se domnívá, že by v České republice měl platit zákon, který by nějakým způsobem omezoval politickou a ekonomickou moc českých miliardářů. Ano, slyšíte dobře, prorůstání zájmu miliardářů do politiky, všech těch finančních a průmyslových skupin, je již neudržitelné. A začíná to tady skoro všechny štvát, stejně jako v Německu. Pár miliardářů si tu za našimi zády zprivatizovalo třeba energetiku a naše uhlí a vůbec veškeré nerostné bohatství. Všichni ti Bakalové, Tykačové, Koláčkové, Čmejlové, Dospivové, Křetínští, kteří se tváří jako nevinnost sama, okrádají náš stát, i když se tváří, že nás budou poučovat, jak to ve světě chodí. Okrádají nás samotné. Jsou lidi, kteří drancují českou přírodu a ruku v ruce se státem pumpují miliardy z rozpočtu, protože co si budeme namlouvat? Řada zákonů se nedělá pro občany, ale pro tyhle výteční. Mimo jiné, ale to, co se tady děje, má dokonce svůj termín v politické teorii. A já vás nechci nudit, to fakt ne. Ale existuje jeden termín, state capture, což když si najdete ve slovníku, znamená situaci, kdy soukromé subjekty ovládnou legislativní proces, justiční a kontrolní mechanismy státu. A jen pro informaci, toto je ideální předvoj, buď pro státní bankrot, nebo přechod k totalitě. Tak, teď jsem asi byl trošku ostřejší, pane Ondráčko. To se věděl. Křetinští. Trošku útočnější, ostřejší. A to jo. Asi budeme ještě pokračovat no, pohodě, v tom trendu, pohodě, tak jsme pohodě. Se trošku rozběhli. Vyděsil jsem vás tím úvodem? Ne, ne, pro boha. Jako, se neděsím. Prorůstání miliardářů, moci miliardářů do chodu státu, do legislativního procesu kontrolních mechanismů, výkonné moci. Je to tak dramatický problém, jak já si myslím? Já to vidím stejně. Já si myslím, že tady to prorůstání opravdu překročilo nějakou rozumnou míru. V každé zemi máte bohaté lidi, kteří si hájí svoje zájmy a dokážou umí s těmi politiky a s úředníky pracovat, ale u nás se to myslím, že vyvinulo do situace, kde možná pár rodin si tady jako privatizuje ty zásadní penězovody a skutečně se bavíme o energetice, dopravě, stavebnictví a některých dalších odvětví, které jsou lukrativní a kde stát buď hraje roli regulátora, anebo zadavatele nějakých zakázek nebo dotací. A myslím si, že vlastně obyčejný normální člověk má velmi malou možnost se v tom vůbec orientovat. Protože jakoby ty firmy jsou dělány velmi promyšleně, máte tam celou škálu legitimních biznisů, za kterými se něco skrývá a ti lidi nevystupují na veřejnosti, to znamená, o nich víte, že jsou jenom někde zákulisí, hrají svoje hry a snaží se je vlastně pořád tlačit vlastně svým směrem a potom vidíte situaci, kdy
stát má najednou problém s nějakou státní firmou a hned přijde nabídka, že ji někdo odkoupí nebo že do ní vstoupí a vlastně vidíte tu koncentraci, která postupuje dál a dál. Přesně tak, přesně tak. No, Andrej Babiš, když vstupoval do politiky, časopis Forbes uváděl jeho majetek 40 miliard korun. Teď jsem se koukal na poslední vydání Forbesu a uvádí ho na 88 miliardách korun. No, je to proto, že stoupil do politiky, anebo to proto, že ty firmy byly prostě našlápnuté tak dobře, že rostou, vydělávají a Andrej Babiš ty nemá nic společného. A samozřejmě další otázka, jak to tedy je, vlastní ten Agrofert a všechny ty související firmy Andrej Babiš a je to jeho součást jeho bohatství, nebo je nevlastní, anebo se jí zbavili jenom na oko, no, víte kam míří. Tak jeho majetek určitě během té politické kariéry jakoby netrpí. To znamená, evidentně roste a daří se mu. Má to souvislost samozřejmě s dotacemi, s evropskými fondy, které tečou Agrofertu a které se možná ještě zesílily. Máte tady některé nové věci typu bioplynových elektráren a podobně, které předtím nebyly. A samozřejmě Andrej Babiš investuje i do dalších odvětví, jako je třeba zdravotnictví, které jsou taky poměrně lukrativně zajímavé. To, co si myslím je a na co Transparency vlastně nedávno upozornila, je, že on se toho vlastnictví zbavil jenom na oko. To znamená, převedl to do dvou svěřenských fondů, ale ty pořád ovládá, je tam tím jediným beneficientem všech výhod, kdykoliv je může zrušit. A Transparency iniciovala přezkum, zda je tedy dneska vlastně možné, aby Agrofert čerpal ty evropské fondy. Pokud by je nečerpal a podniká v zemědělství konkrétně, no tak by ho to pravděpodobně doložení téhle věci zlikvidovalo. Ten business model Agrofertu podle mě je postaven na tom, že dostává výrazné miliardové dotace na podnikání. Všichni zemědělští podnikatelé to dostávají stejně. Je to pravda, ale Andrej Babiš šel do té politiky, takže on je ten příklad toho, kdy řekl, já chci být ve vládě, já chci být premiér a prostě teď a je tam tedy reálné riziko, pravidlo, že by, pokud se tohle vaše tvrzení prokáže, že prostě Agrofert zbankrotuje? To je trochu právě daleko. Jo? To znamená... A ukáže se, že Andrej Babiš udělal zásadní chybu, že odešel do politiky, protože právě kvůli tomu, že mu mohou být odepřeny dotace, pokud se toto tvrzení prokáže, tak Agrofert prostě nepřežije. To je opravdu trochu předčasné říci. My, co jsme udělali, my podáváme Evropské komisi podnět, přezkoumejte, zda dostává ty dotace oprávněně. Pokud by komise rozhodla neoprávněně, to znamená, nemůže je dostávat dál, tak Agrofert bude muset a Andrej Babiš vyřešit ten střet zájmu a říct, buď já tedy se ho úplně zbavím, nějak ho prodám, nebo v té politice nebudu a potom samozřejmě může ty dotace čerpat dál. Ale dneska ta situace, kdy on jakoby sedí v té politické rovině, ovlivňuje to, jestli se třeba zastropují dotace na evropské úrovni pro velké podnikatele zemědělské. Má tady pod sebou ministerstvo financí, které kontroluje ty věci. To je prostě situace, která je prostě neudržitelná a proto jsme ten podnět dělali. Ale jako každý ten podnikatel, který do politiky vstupuje a může vstoupit, tak si to musí prostě rozmyslet velmi dobře, jestli to na to jeho podnikání bude mít vliv a jaký. Já mám ještě jeden příklad. Mýto. Mýto. Současný proces, kdy se vypisuje nějaký nový tender na novou technologii, což bude zase znamenat obrovské výdaje na nový systém výběru mýta, který má dělat soukromá firma. Předpokládám, že to budou miliardy a miliardy, aby ten nový satelitní systém se vybudoval. Ono to funguje tak, že sice to dělá soukromá firma, ale tu cenu si odčítá od vybraného mýta. To znamená, to de facto zaplatí stát. No, a přitom je to přirozený monopol státu. Můžete mi nějak srozumitelně vysvětlit, proč si mýto konkrétně stát nespravuje sám? Dálnice jsou státu. Ty kamiony, které Českou republikou prochází, ty ovlivnit nemůžeme. Jezdí to po státním majetku, ale ten poplatek za to, že projíždí, vybírá soukromá firma. Já to nechám. To mýto prostě se zavádí všude v Evropě, takže my to vybírat musíme a tady se už v tom roce 2004-2005 vlastně řešilo, jak to udělat a stát tehdy neměl
zdánlivě kapacitu to udělat sám, tak prostě se rozhodl podepsat smlouvu s Kapšem, tehdy firmou, která řekla, já postavím tady ty mýtné brány a začnu to pro vás vybírat. To se stalo, ale ta smlouva byla tak nevýhodná dlouhodobě pro stát, že vlastně podle mě i tomu Kapši to bylo v nějaké době trochu trapné, tak se potom dělali dodatky, protože měl z toho příliš mnoho, příliš velkou provizi. Ale ten systém se vyvíjel 10 let, vedl k tomu, že dneska stát vybírá skoro miliardu měsíčně od těch kamionů, které projíždějí, a vlastně to nejde zastavit. No a dneska se technologie posunuly, takže už na to nepotřebujeme nutně jenom tyto brány, ale máme satelity, které to jsou schopny zabírat přes GPSky a podobně. A stát teď řeší posledních 8 let, jak to udělat tak, aby vlastně přešel na případně i jiného dodavatele, který by to mohl udělat levněji a efektivněji. No, tam je ta věc, že se zdá, že ministerstvo dopravy prostě vůbec nemá tu odbornou kapacitu, aby to zvládalo. Já jsem se koukal, že například v Německu, v Rakousku to také začaly vybírat a zprovozňovat soukromé firmy. Ano, bylo to v historické době, vy jste mluvil o roce 2004, v Německu, v Rakousku, v Itálii to bylo plus minus podobné. A možná skutečně tehdy ten stát, ať český nebo německý, nebyl prostě připraven to dělat. Ale postupně ty provozovatele mýta stát přebírá, což se stalo v Rakousku, což se stalo v Německu. Teď takováhle situace nastala v Itálii po tom strašném průšvihu v Janově, kdy spadl most. Jaksi spravovaný, ty dálnice jsou spravovány soukromou firmou Autostrády, která patří rodině Benettonů, ta ji kontroluje. A stát úplně otevřeně říká, že by rád tu firmu převzal a spravoval si ty dálnice sám. Proč neudělá český stát něco to samé? Proč ten Kapsch, který to doposud je to varianta, jako spravuje, nepřevezme, neodkoupí tu servisní firmu a nevybírá si to mýto sám? A proč místo toho vypisuje tender za miliardy? Je to tak, no. Určitě to byla varianta, možná dokonce nejracionálnější to převzít a tu servisní společnost odkoupit a provozovat. Ale jak opakuju, ministerstvo dopravy říkalo, my na to vlastně nemáme a neumíme to dělat. Proto vypsali ty tendry, ty se dneska táhnou, zhazuje antimonopolní úřad a situace nabírá jako zase zpoždění, takže velmi zase hrozí to, že ten tender nedopadne a státu nezbyde, než podepsat nové dodatky s tím stávajícím provozovatelem, což je Kapsch, a pojede se dál, ale jako pořád si jakoby neklademe tu základní otázku zdravého rozumu, co by bylo výhodné z hlediska státu udělat. A já si myslím, že kdyby to provozoval sám, tak by to bylo nejrozumnější. Já si to myslím taky, ale zdá se, že jsme tak trochu jediní, protože ty oligarchové to nutně potřebují vybírat, protože je to jistý kšeft, který poběží mnoho a mnoho a mnoho a mnoho let a nemůžou na něm tratit, protože počet těch kamionů se zcela evidentně snižovat nebude, že jo? No. A nejde to navíc zastavit, protože to by najednou znamenalo, a přestat vybírat, protože by tady všechny kamiony najeli a naše dálnice by definitivně skolabovaly. A dá se krásně vydělat na tom, co Čechy tak rozčiluje. Naše poloha je taková, že jsme prostě transitní zemí. S tím nic neuděláme, tak prostě jsme položeni. A dá se na tom krásně vydělat. No nic, pojďme radši dál. Problém, který v tom vidím, je mimo jiné v tom, že dříve na odhalování korupce tu byla média. Existovala nezávislá média, která byla schopná otevřít kauzu a přimět případně politika, aby i rezignoval. Takových příkladů jsme zažili celou řadu. To je ale dnes už zcela mimořádná událost. Média jsou totiž do značné míry vlastněná oligarchy. A já schválně použil nyní toto slovo, protože jde opravdu o lidi, kteří podnikají téměř výhradně s pomocí státu. A je jedno, zda je to prodej energií, kde se šmelí například s emisními povolenkami a s otázkou množství energie dodané do přenosové sítě, nebo zda jde o podnikání, které stojí na dotacích. Ať už jde o zemědělství, zdravotnictví či jiné obory. Ale problém je, že právě tihle lidé vlastní média, takže se většina těchto kauz vůbec do médií nedostane. To se vám takhle uvolní tu parcela pro výstavbu sídliště v Praze. Ondy vám, světe div se, dovolí stavět barák na jednom z mála volných míst přímo u Staroměstského náměstí a nejdražší ulice v Česku. A média? Ta si toho ani nevšimnou. A je jedno, zda soukromá nebo veřejnoprávní. Ani nechtějte vědět, kdo všechno mi nadával, vyhrožoval za kauzy Jaromíra Soukupa, které jsme vysílali na jaře. To bylo telefonátů a výhrůžek.
Mimo jiné všech možných pomluv a pokusů o skupování našich pohledávek, abych nás dostali do konkurzu, aby ti právníci těch různých miliardářů zjistili, že žádné pohledávky nejsou a různých článků a útoků a tak. Ale já s tím neskončím, mě to totiž baví. Televize Barrandov bude ta, která bude kauzy popisovat a podobné šmeliny odhalovat i nadále. A já budu jen rád, když se k nám ostatní média, tedy možná ta, která nevlastní ti oligarchové, přidají. Tak, miliardáři a média, pane Ondráčko. Miliardáři a média, jak to hodnotíte? Za posledních 5 roků nám miliardáři skoupili takřka všechna média a miliardáři, myslím ti, kteří, jak si ty média koupili jako takový šperk na své impérium. Pokud někdo podniká jenom v médiích, což je tedy třeba můj příklad, tak mi to přijde, no, média jsou podnikatelský obor. Ale pokud si to někdo koupí jako přívěšek ke svému impériu, které je přivěšeno zase ke státu a ještě otevřeně říká, že to má jako atomový kufřík, což říkal tedy pan Dospiva z námi propírané firmy Penta, tak mi to teda úplně v pořádku nepřijde. Ale to je trochu návodná otázka. Řekněte mi svůj názor. Šperka nebo štít, jo? To znamená to, co vlastně brání tomu, aby jiní oligarchové a jiná média na něho útočili, anebo naopak on by je mohl využít jako tu jadernou zbraň, kterou teoreticky může ty ostatní zastrašit. Vneslo to do celého toho mediálního prostoru velký zmatek. No, u každého článku se ptáte, proč zrovna takto, proč se otevřela tato kauza teď z tohohle úhlu, proč se nezmínil tento aspekt. Čili novináři se mezi sebou hádají extrémním způsobem, je tam velká míra nenávisti a pro normálního člověka to bohužel vede k tomu, že ani ta jako kvalita toho reportování podle mě neroste. Ona spíš naopak a vidíte to, že vlastně o některých věcech se opravdu nepíše dobře, anebo jenom velmi povrchně, moc se toho nedozvíte. Druhou rovinu, ale co to má, je jako obecně ten mediální svět. Dneska se všechno funguje strašně rychle, ze vším musíte spěchat, nemáte čas jít do větší hloubky a mnohdy ta povrchnost je prostě nevyhnutelná. To určitě ano, ale tady je několik aspektů. Jeden aspekt je, že skutečně se média potýkají v ekonomických problémech. Takřka všechna tradiční média. Myslím ta média, ta tištěná média, která mají svůj systém ověřování zpráv, která mají své korektory a tak dále, tisknou na papír, to znamená, jsou tam velké náklady, tak mají prostě ekonomické problémy díky internetu. To prostě tak je. Internet vysává celou řadu příjmů a takřka ta velká ziskovost těch médií je prostě minulostí a více či méně úspěšně se s tím média snaží poprat. A do toho to přišli k těm zahraničním vlastníkům, většinou německým vlastníkům před pár lety, čeští oligarchové s výhodnými nabídkami. No a ty, samozřejmě ty němečtí vlastníci logicky je přijali, protože věděli, že z případných zisků, z provozování těch médií by takovéhle peníze nikdy v životě nedostali a radši se soustředili na své trhy. To je jeden aspekt, kdy českým oligarchům nahrála doba. Druhý aspekt je, že takřka bez povšimnutí proběhla ta argumentace, že si ty média kupují pro kšeft, že to vůbec není pravda, že nechtějí ovlivňovat obsah a kauzy, které se budou dělat, že to vůbec není pravda, že do toho nebudou zasahovat. A to se týká Andreje Babiše a Zdeňka Bakaly a Daniela Křetínského. A přitom prostě víme, že to je hloupost, že si to koupili především proto, aby do toho zasahovali. Ale prostě to se neříká. Je to tak, samozřejmě to zasahování není přímé ve smyslu, jako já a tady... A dají si tam svého šéf-redaktora, který přesně, už to zařídí. Editory, šéf-redaktory a klíčové jako osoby, ale já nejsem úplný pesimista. Já si myslím, že tady nedochází k nějaké zásadní cenzuře na celém tom mediálním trhu. Já si myslím, že tady prostě vznikají nová média, která vám nabízí jiné úhly. Jako je tady celá řada médií, které nabízí i trochu menšinové pohledy. Ta krajina je prostě v pohybu. Myslím si, že co je zásadní pro jako velká věc bude, kdo nakonec koupí ty dvě soukromé televize Novu a Primu. To znamená, to bude velké rozhodnutí, které ovlivní potenciálně miliony diváků, které na ně koukají. A
asi je to nevyhnutelná věc, protože tady už žádní další investoři zahraniční nepřijdou, prostě se to rozprodalo uvnitř Česka. Pro mě je důležité, aby jsme pracovali na tom, že tady nedojde k nějaké zásadní cenzuře. A to, pokud se udrží, tak to bude mít vliv i právě na tu námi diskutovanou korupci. Já si nemyslím, že by docházelo k nějaké velké zásadní cenzuře, protože jako představa, že dnes někdo může úplně zabránit nějakou informaci, aby jaksi byla veřejná. To prostě nejde. Máme internet, máme Facebook, máme sociální sítě. To prostě nejde. Problém je, že ty sociální sítě a internetová média jsou většinou málo čtená. Anebo čtená pouze tou úzkou skupinou lidí, takovou tou bublinou, kteří tak sdílejí stejné názory jako ty ostatní. A ten velký vliv na celou masu lidí, to znamená na veřejnost, skutečně mají ty tradiční média daleko větší, zejména televize, a tady jste upozornil samozřejmě na ty velké televize, na ty velké televize správně. Mimo jiné, sledovanost našich pořadů je ve 100 tisících diváků, což samozřejmě pro většinu médií je těžko představitelné. No, ale... Já jsem jenom chtěl říct k tomu internetu, to je samozřejmě prostor, který poroste, to je asi nevyhnutelné technologicky a dobově, ale ty bubliny tam prostě logicky vznikají. No, vede to k určité debilizaci toho prostoru, protože jako tam si může napsat každý, co chce, není tam žádný editor, každý může mít pocit, že je sám sobě novinářem, a často to vede k takové velké jako hysterické reakci, kdy máte pocit, že se musíte vyhranit, abyste v té změti vlastně zasvítil, a tím pádem každý je dostatečně radikální. No, já jsem chtěl říct to, že role těch tradičních médií je trochu nezastupitelná. Oni umějí ověřovat informaci, umí se vyznat, mají dostatek lidí na to, aby skonfrontovali názory a získali si rešerše a tak. Což u těch většiny malých internetových serverů prostě není možné, jsou většinou, tak jak říkáte, jednostranně zaměřené a nějaké velké ověřování informací není možné. Mimo jiné na těch sociálních sítích je skutečně dnes velmi obtížné i pro lidi rozeznat pravdivou a nepravdivou informaci. Skutečně by si lidé měli pomalu všímat, kdo tu informaci tam dává, která je tam citována nebo různě sdílená a tak, protože ta změť těch informací je skutečně příliš široká. No. Tím pádem já trochu bráním tradiční média a upřímně řečeno ten nájezd oligarchů se mi prostě nelíbí. No. Mně taky ne, ale bohužel to asi situace, kterou se nedá nic dělat. To je asi tak všechno, co s tím můžeme dělat, říci, že se nám to nelíbí. No. A je to důležité, aby ti novináři, kteří mají třeba dobrou pověst, tak aby se ji snažili udržet si jakoby profesní kredit, ale i jakousi míru nezávislosti a snad nabízeli lidem to, co jim pomůže se zorientovat v tom složitém světě. Pane Ondráčko, je něco, co byste ještě chtěl říci? Ke korupci, k věcem, o kterých jsme hovořili? Já bych nerad samozřejmě z toho vyvolával dojem, že jediné, co se v Česku děje, je korupce. Samozřejmě tady je většina lidí, kteří jsou slušní, poctiví, snaží se dělat svoji práci na všech různých úrovních a ti by potřebovali pomoc. O těch bychom měli jako taky se snažit co nejvíce dozvídat. Zároveň ale tato černá díra tady prostě je velká, ovlivňuje ten život a já si myslím, že je potřeba se s ní jako prát mnohem otevřeněji a statečněji než dosud. Transparency se o to snaží a pokud by nás i lidi takto chtěli podporovat, tak za to budu rád. To byl David Ondráčka, šéf české pobočky Transparency International. Já vám děkuji za to, že jste přijal pozvání. Taky děkuji, naschledanou. Tohle parcelování a vysávání státu musí prostě skončit. Já nechci, aby to byli lidé, kteří mohou všechno a pak my ostatní. A já vám slibuji, že to takhle nenechám. A zase s tím dovětkem. Aspoň se o to budu snažit. Já vám postupně v kauzách budu i nadále odhalovat jednotlivé padouchy a oligarchy, kteří na vás vydělávají. A také vám ukážu, jak je v tom stát podporuje, jak rozdává miliardy firmám, které zároveň miliardy vydělávají, aby těch miliard měli ještě víc. Ano, pojďme to spolu změnit. Je totiž již na čase a mohu vám říci, že čím více se vás na tento pořad dívá, tím více jsou ti oligarchové v panice. Mimo jiné, tím více mi nadávají. Takže pojďme do toho. Já na to mám odvahy dost.